slyšel jsem, že potřebujete nový videjko. Tak jsem tady. Tak jo, jsme tady. A jelikož já už jsem tohle asi několikrát hrál, tak znám heslo k tady tomu frontmanovi. A dneska budeme frontman, teda nebudem, protože jakoby nebudem, je to jenom takový scam. Ale znám heslo. Pokud byste nevěděli, tak heslo je hnedka jak to načte. Aha. Tak tentokrát nebude asi. Tak jdeme hrát nejdřív první challenge, tady to je Red Lake, já to určitě jste všichni viděli. Pokud jste neviděli Squid Game 2, tak se určitě na to podívejte. Nebudu vám tady nic týzovat, ale jako to asi vám i tak týzuju, protože tady budou ty hry, že jo. Ale no teďka už hrajeme, takže teďka už se budeme soustředit. Je tady prostě nová hra ve Fortniteu. To je prostě Squid Game 2. Tell us something your mom doesn't know. Yeah. Jo. A to je ono prostě. To je prostě jenom Squid Game 2. No. Tak to vyzkoušet. A znám i heslo k tomu frontmanovi, to si za chvilku ukážem. A dám mu to jenom takovou VIP masku, takovou zlatou masku. Takže jako nic extra, ale aspoň bude to vypadat dobře, takže aspoň něco. Jak můžete vidět, tak na zádech mám číslo 33, takže někdo tady může mít 0,1, což nevím kdo je, ale mě se to nikdy nepodařilo. A jsem tady. No nevím. Jsem schovat do boty a jdu vám vysvětlit jako... Jestli jste nikdy neviděli, dvakrát, tady ten víkend, OK. No každopádně tady to heslo je 116972. Je to správně a dám vám to prostě tady tu masku, tady tu VIP masku. A tady to jsem si koupil sám pak, ale no nevadí. Pak jsem si koupil taky to The Jacky, nebo něco takového. Se to jmenovalo a dá se to prostě na záda a je to prostě takový to, jak tam hážeš. A on ti pak dá ty facky. A tady musíme oběhnout tohle a... Tady ta 4 je těžká, to mi vždycky šla, ale teďka už mi to nějak nejde. Napište do komentářů, kdo už hrál tady tu hru ve Fortniteu. Teď to natáčím. Píše. Nech mě. Já to vystříním, že teďka tady si psal. Tak tady máme tady to skříň, to je místo toho schazování kamenem. A pak ještě s těma kamenama. Je dobrý, ne? Tak s těma pak můžete někoho trefovat. Ale já jsem tak levej, že netrefím ani mouchu. Dobrý, no. Netrefím prostě nikoho, jenom když tam stojí u té 4. Jsem u 4 a tady musíte jako se trefit na ten správnej. Tady ten. To. Každopádně už jsem to vyhrál 3krát. Ale jakoby nikdy jsem to nenatočil, takže teďka jsem se rozhodl, že to natočím. A... Ne. Prostě jsem se rozhodl, že to natočím. A to je všechno. To zapotím to. Dobrý, nice, tady máte. Jdem. No a tady trouhelníci drží tady tu pásku, ve který máte mašličku a když do ní vstoupíte, tak jste tady a jakoby vyhrajete a teďka jenom čekáte. Tady jsou pořád u prvního. Tady to prolízaj. Jo, ale to prostě taková hra, prostě na podobně Squid Game, akorát ve Fortnite. Mám tady zase na jedničce. No prostě dostane, a tak napište do komentáře, jak se vám líbí tady ta maska, kterou mám na sobě. Je to prostě VIP maska. Kam, pojď to dáš! Jo! Jo! A teďka u 2. Čo, kámo? Nazdar, bro. Jdu s tebou koukat. 33. Frajer. Ty kráso. 1. Ne, už má 3. Co děláš, brosky? Běž! Kam, pojď, to dáš? Ale proč?
5 lidí, a počkej, jako plus, jakože 2krát, teďka tady ten víkend, takže dostane, já to nechám, no prostě dostal tady to. A jakož jsem 33 je hnusný, tak se vezme to The Jockey Backbling, stojí nějakých 100 milionů jenom. Kam to je, to bych chtěla, a potřebuji nalézt nějaký book a nevím, jak se to dělá. A tady vám ukážu jeden cheat code, jak se dostat jako první nahoru. Přesně sem, půjdete na růžovej a sledujete moje kroky. Půjdete teď a tady. Tady je ten zvrat, tady půjdete tudy. A oni šli tam tudy. A teďka jste první. A tady už vás taky nikdo nemůže dohnat, jenom že kdybyste to pokazili. No teďka jsem to pokazil, teď to šlo mé přeskočit. Tak a vidíte, tady jsme jako první v té místnosti, kde se setkáváme všichni. Tak a ještě boom. Ještě to není dokončení úplně. Tady jsem neudělal žádnou chybu. Jsem. Žádná chyba, nic. A jsem první, no. Za chvilku. Teďka modrá a teď je finální, já nevím, finální čára. No a vidíte takovou kousek. A já jsem prostě první. Takže tak máte takový kód. Nebo cheat kód. Já nevím, si taky můžete dostat sem rychlejc. Pak tam je ještě nějaký, že se můžete dostat rychlejc, ale já znám jenom tady ten. Nebo umím jenom tady ten. Ani mě zajímá, jestli už to funguje, tady ty player staty. Tady můžete vidět, kolikrát jsem vyhrál nebo tak. Jo, už to, jo, 2krát jsem vyhrál. Hrál jsem 17 her. Distance travel, ok. Total earning, dostal jsem 1 miliardu dohromady. A teďka mám 965, hej, už jsme strašně blízko, aby jsem si koupil tuhle. Za 10 vinu. Hej, tady jsou pořád updaty, jo, pořád tady jsou updaty. Já jsem si chtěl koupit tady tu Golden Soldier, tady tu. A tady to je Zako, tady to je taky Zako, tady to je za 10 vinů, to ještě nemám, no. Ale já se chci tady to jenom. A pak tady to je za ten kód, teda, tady to je za ten kód. Ale já nevím, jak se jako dává ten kód. Takže, to bude to. A tady můžete vidět, že 0,1 už vypadla, 0,3 a já jsem 33, to znamená, že jsem zde, tohle jsem já, 33 a teďka bude mingle, teďka se budeme točit do kolečka. On zatočí! A na to nemám žádný čítko, to prostě asi jen tak musíte to. Jo, jediný, co tam mám čítko, tak je tohle, že vyběhnu ven. Aha, já jsem se někde zasekl. Klasika. A prostě tady budu také čumět. No to nebudu. Jo, tak já jsem vůbec ani nešel. No, jdeme sem. A jo, a máte tady nekonečný sprint, ne jako v tamtěch. Jestli jdu zavřít a budu tady. Tak, teďka tady mám čítko. Ne, mě to tam stejně teleportne. Tak, jsme tady a tady máme takový kolečko hezky a teďka se bude točit. Škoda, že tady není ta písnička, která je fakt ve Squid Game. Ale nevím, jak to je, ale možná by dostali copyright. Nevím, jak to funguje, ale možná, jo, já nevím. Jo, 2. Tady je se mnou ten cápek, ne? Jo, jde. Nice. Jsme 2. Dobrý, už ne. Čus. Dobře mi. Já taky někdo mám. Počkej, bro. Nevidíš. Jo, tady, pojď. Dobře, a jdem pryč. Jak se to dělá? Jo, to nejde. Tam mi to vždycky šlo, ach jo. Jsem chtěl odejít. Tady je 2. 2 ještě žije, ale 1 vypadla. 4. 31. Jo, tak jdeme. Takže 1 na 2. Vadil, otevři se. Bro, ne. Bro, hej, bro. Tady, Prosím. Já tě nechci, rozumíš tomu? Andřej, prosím. Rozumíš, že tě nechci? Prosím.
Dělej, kamo, on je úplně... Čekaj na mě, dobrý, jsme tady v pohodě. Kamo, super, nejlepší, pojď. Nazdar, dostali. Jdem otevřít. Kam mi to vždycky šlo, ach jo, to nejde. To opravili. 23, 31 je okolo mě a teďka bude 1. Nebo 3. A 2, furt. Jo, pojď. Dobrý, jsme čili. Ne, 3! Co to dělá? Kam já točím? Běžte pryč! Zavři, dobrý. Chudák. Ne! Jo, pojď. Kam? Ještě jo, stíhaj. Nice. Myslím, dobrý. Co to je za číslo? 15. Dobře. 4. Okay, 3 to je furt. Jsem tady, vedle mě furt. Teď bude poslední 2 hry, nebo poslední 1. Jak to říkám, co je to nejde? 3, no, tak teďka je poslední. 1, 2, 3, nice. Dobře, my jsme úplně ta samáta. Proč otvíráš, vole? Pojďte. Hej. Nice. Prohrál tam někdo. 2. A GG. Tak já nechápu to plus 10 milionů, jakože plus jsem dostal, že jsem dostal 20 milionů. A pak je tady ještě jeden kód na plus 100 milionů, ale ten se fakt nepamatuju. Plus jsem dostal, že jsem dostal 20 milionů. A pak je tady ještě jeden kód na plus 100 milionů, ale ten se fakt nepamatuju. Vám to. Ne, teďka bude noc. Dobrý den, já jenom procházím. Já mám pro vás takový dobrý cheat hack, protože vám stačí jenom nahoru. A jo, nejlepší, nebo jako... dobrý, jsem tady. Tady je nejlepší a tak pak pikixovat, aby se k vám nikdo nedostal. No, jakože... Jenom jak to mám říct. Vidíte tam to číslo tam je napsáno 12 a je to přímo jako kolik nás tady je nás 12 přímo. A pak je tady tolik postelí, kolik nás tady je, takže tady 12 tady těch sloupců postelí. Takže a vidíte tam už to, tam už to vyklidilo úplně. Takže to fakt jako funguje a je to hustý, že to jako funguje. Akorát, že tady nemají tu piggy banku, že by tady takhle vylítla a takhle tady byla. Tata, jak se to jmenuje? Kasička. Listen, něco mahé, no nevadí. Tady to prostě přežijete, ale pokud máte poslední 10 vteřin, tak já bych doporučoval prostě jen tak jít a zkusit někoho zabít. Když vám někdo ubere a budete mít třeba 20 HPček, tak pak... Hej, už máme 1 bilion! Jo! No, když budete mít třeba 20 HPček, tak se vám to pak zregeneruje, až to skončí tady ta hra. Tak se vám to zregeneruje. Teďka budou skla. Tak. Skla už jsem jako několikrát dal, ale nejhorší na tom je, že ty skočíš a ty třeba se slideš potom. Takže jako přímo ne potom. Jednoduché řešení neslajduj. Prostě skočíš, ale slideš potom. Jakože a pak spadneš dolů. Tak, teďka jdem. Ty krásy, levá, dobře, lamar. Mám prostě... Fuj, protože bojím toho. Už pak nechci prohrát, jestli vyhrám na první hru, tak to bude úspěch, že si vyhrám. Ty krásu, kámo, on jede bomby. Ne, chudák. Pravá. Já to nechci riskovat, tak chci vyhrát tady tu hru.
Pravá, pojďte pravou, vole. Pravou. Kamo. Myslím, že úplně. Fuj. Ne. Tady někdo dal kamo emote. Kdyby někdo spadl. No, tak ale kamo, on mohl skočit, chápeš? A ono prostě... Hajzl. Pravá, pojďte pravou. Pravá, pojďte. Já nevím, kamo. Prosím, já jsem 33 a to by mělo být mezi posledníma. Já nejdu, kam? Já nejdu prostě, já nejdu. Ty byl prskočit dolů! To bude rovně, no. Rovně. Protože on se o toto opřel. Běžte rovně. Kamo, běž rovně. Však on se o to opřel, ale sklouzl, běž rovně. Já nejdu. Co čujíš? Já jsem umé schodit. Dělej, běž! Říkal jsem, že to je pravá. Jako první, jak to říká. Tak určitě. Ale nevadí, hraje jsme. Hajzl, jdem po něm. Team with me. No, už tady se jenom málo postaví. 1, 2, 3, 3. Myslím, tady 4, tak já jsem myslel jednu postavu. 1, a jo, 2, 3, 4, a jo, už jsem myslel. Tak jo, ne. Tak teďka to musíme vyhrát na videjku, jestli... Kamo, jestli prohraju. Fuj, prosím. To musíme vyhrát. Kam někdo mi napsal, sorry, já nemůžu číst teďka. Tak ne, vole, kam já s tebou nemůžu tým. Tak já řeknu, že tým, ale nebude to tým. Nej ho. Já zkusím týmovat s tím. Ty vole, ne. Tak pojď, ne, tak pojď. Ty vole, on mě dal. Ne. Kámo, to nepůjde. Kámo, to mě... Nic neudělal. Nech mě. Pojď si. Tak pojď. Fuj, kámo, jsem na 2 hity. Do prdele. Kámo. Do prdele. Kámo. Do prdele, kámo, nech. Ne. Jo, dobrý. Ne, kámo. Jsem 1v2. Kámo, jsem na 1 hit. Já zkusím říkat. Kámo, tak asi nic jiného mi nezbývá, já se asi zkusím. No, to nešlo. No. Ještě jednu hru musíme dát. Dokud nevyhračit, co? Jsem vyhrál? Jak to, že já jsme měli tu animaci? Jste to přidali. Protože tomu... Nedám frontmana, že ne? Další pozvánka. Další pozvánka. Ona to přijme. Dominiku, no.
Ano. Co je? Co je? Tak teďka první. Já jsem 0-3, proč jsem 0-3? Já jsem měl být 0-1, když jsem tady sám. Ale teďka by se měl vyhrát. Měl by jsem vyhrát.